Thank you.
Thank you.
čarodějnice, já myslím, že jste se tady ukázali víc než dost. Která z těch čarodějnice vám by byla nejvíc? Víme? Všechny, já se vás jenom zkouším, správně. Budeme mít takový krásný kontrast. Ale čarodějnice, předtím je největší, a teď nebudu napovídat, přijdou o trochu větší a mezi nimi můžeme začít. Slyšeli jste někdy o tomto názvu Peklo Čertovina? Víte, co to je? Nevíme? Víme? Co to je? Nás? Ano, je to jako ubytování, děcka vědí, když nebyli rodičové. A je to restaurace, a víme kde? Nevíme, a já vám zkusím napovědět Hrinsku v Čechách. Kdo máte chuť, jestli se vám ještě odpoledne natolik líbilo a chcete prožít opravdu ještě pekelnější.
Doba vyvolení budou mít na takovou. Rozmocená, hlubaná, drzá.
Děkuji moc. Díky, pojď za mnou. My jsme spolu zažili hodně vystoupení a já rád vždycky vyhlašuji takovou malinkou mini soutěž. On je výjimečný v tom, že je jeden z mála poslanců vůbec na světě, který jezdí na takzvaných vysokých nožích. On sám sobě má těch centimetrů více. Já svého času, když jsem musil, tak jsem si myslel, že jsem jeden z nejvyšších, ale dívejte se, jak jsem dneska skončil. A to mám cilindr. Zkusme jenom takovou malou detekční sekci, ptáme těch lidí. Kolik si myslíte, že jde koleček na vysokých bruslích? Dáme vám to jednodušší bez těch rohů. Kolik měří centimetrů? 2 metry 15, Hinku, bereme? Blízku, ještě ne? 220. 220. 20. Kolik? 20. 20. Hinek říká, že můžu prozradit, jak to první návrh 2.15, je to trošku méně. Ještě už 12. 212. Tak Hinku, zkusme to vidět, nikde mezi, že? Nikde mezi 2.12, 2.15. Kdo to nebude 14? Tady bude nějaká cena, my se pak domluvíme. Hinek,
Jak se říká, konec čertovských pohádek,
nebyt vás, HT Group, tak bychom tady takovou show nikdy neukázali. A úplně na poslední poděkování ještě všem zase lidem, kteří se podíleli na přípravu, ať už to byli trenéři, choreografové, prostě celý tým, těch možností připravit takovýto show, nebo takovouto show, co se týče času, bylo úplně minimum a já myslím, že dneska byste vůbec řekli, kolik na tím bylo času. Takže děcka, i za mě velké poděkování. Thank you.